Tak, neděle poslední den a tohleto počasí máme za odměnu. Tak, můžeš? Tak, tohle máme za odměnu, takový Aturo na poslední den. To je Aturo! Wow! Je to nějak odlišný, jo, jsem ho dohnal. Dneska je nejlepší sníh za předpěti. Nejlepší sníh. Stvrdlo to. Minus 8, minus 9. Ale krásně. Úžasný. Tak končíme přenos, vážení přátelé, na shledanou.